Dobrý den, já jsem Lucie Hlásenská. Dobrý den, já jsem jmenuji Petr Čapek. A jsme ze společnosti GDPR for all. Lucie, takový dotaz. Kdyby se ti ve firmě rozbily dveře, rozbil zámek, co bys udělala? Tak zavolám opraváře, protože nechci, aby se mi ztratilo to, co mám za těmi dveřmi přece. To je správná úvaha. A teď si představ, že máš obchodníka, kterého už to nebaví u tebe. Skopíruje si všechna data o tvých zákaznicích a založíš si na tom svůj biznis. To přece nemůže. Myslíš? Chránit data o svých zákaznicích a chránit data o svých zaměstnancích nově reguluje nařízení Evropské unie GDPR. Toto nařízení vstupuje v platnost za 80 dní. V rámci toho nařízení, toto nařízení se týká všech firem. Jste na to připraveni? Protože pokud tato data dokážete ochránit, hrozí vám vysoké pokuty. Ještě se tě zeptám, Luci, kolik máš zaměstnanců? No, asi 260. Takže tebe se týká ještě další povinnost. Ty bys měla mít Data Protection Officer, což je pověřenec pro ochranu osobních údajů. To je člověk, který se u tebe ve firmě bude starat o to, že ta data jsou bezpečí. Aha, to jsem nevěděla. A co mám teda dělat? Jsem rád, že se mě ptáš, ale nejdřív si ukážeme, o co jde. Musíte vědět, jaká data zpracováváte, kde je ukládáte, kdo k ní má přístup, jak jsou zabezpečena. Potom si musíte upravit smlouvy s třetími stranami, typicky externí účetní, a zároveň musíte nastavit proces, abyste byli schopni hlásit bezpečnostní incidenty. Cena za zpracování takové agendy, Lucie, pro tvoji firmu vyjde tak na 100 000 korun. 100 000, s tím jsem nepočítala, ale počkej, soused Karel říkal, že by to udělá za 10. A opravdu soused Karel zvládne všechny tuhle agendu? No, to nevím, říkal, že mi dá nějaký papír a že budu v pohodě. A myslíš, že ten papír zbraní tomu, aby ti někdo ukradl, aby ti tvůj obchodník ukradl data o svých zákaznicích? No to asi ne, tak co mi nabízíš ty? Nabízím ti jednoduché řešení. Onlineovou službu jordpo.cz. Co tou službu získáte? Certifikovaného DPO, kdykoliv budete potřebovat. Právníci jsou drahí, že jo? Takže u nás získáte přístup k vzorům smluv a směrnic, které byly připraveny v souladu s GDPR. Potřebujete poradit? Není problém, zavolejte nám. Naši operátoři vám rádi pomůžou. Zajímají vás další informace o ochraně dat? Na našem webu budete mít 24 hodin denně přístup k zajímavým studijním materiálům. Tak jak se ti to líbí? No super, teď už mě zajímá jenom, kolik to stojí. Koukneme na to. Aha, koukám, že nabízíte tři programy. Bronz za 2000 Kč měsíčně, ten mě zastoupí před úřadem na ochranu osobních údajů. Management security incidentů, co to je? To znamená, pokud se stane už nějaký problém a o nějaká data přijdeš, stačí nám to oznámit a my to za tebe vyřešíme. Aha, a koukám, že tam mám přístup k těm studijním informacím, paráda. Silver za 4000 Kč měsíčně, tam mám navíc ještě živého operátora na Infolince. Přesně tak. A Gold za 8000 Kč měsíčně je, tam koukám, že mám toho DPO, co jsi říkal, že budu potřebovat. Ano, správně, tak který program si vybereš? No, Gold, já mám zlato ráda. Výborně, takže tady máš moji vizitku a určitě se domluvíme. Já už svoji vizitku mám. Na co čekáte vy? Děkuji, to byla tady Lucie Hlásenská a Petr Čapek, GDPR Support for All. Nyní 4 minuty pro porotu. Vysvětlili jste, co děláte. Mě by zajímalo, co jste dělali předtím, protože já vlastně nevím, proč vám mám důvěřovat. Já jsem dělal 20 let v IT biznise. Od malých firm jsem svůj malou firmu prodej počítačů, tahal jsem kabely. Pak jsem šel dál, dělal jsem nějaký service management, měl jsem na starosti zákazníky v rámci východní Evropy, takže jsem prošel korporátním IT, malým IT, všemi druhy IT. No a já jsem dělala v zákaznické péči, dělám prodej a firmní procesy. Tak, takže jsme se spojili a věnujeme se tomuhle biznisu, protože věříme, že ochrana dat je u nás v podstatě v plenkách. Víme, jak je to důležité, rozumím tomu, protože jsem se po těch firmách pohyboval. A samozřejmě chceme využít toho, že je tady nějaké nařízení, že firmy se tím budou muset začít zabývat,
je to takový hybatel, je to takový motor, ale naším cílem je vybudovat konzultační společnost, která bude pomáhat firmám chránit data. Nemíříme do žádných velkých enterpriseů, chceme to dělat pro small, medium zákazníky. Dobrý večer. Ona to byla jedna z mých otázek, na koho vlastně tím míříte, protože představa, že s tím přijdete do korporátního, třeba i do Škoda Auto, ku příkladu. My si vybereme Gold verzi za 8 000 měsíčně, tak docela vyhrajeme. Asi úplně to není ten cílový zákazník. Na druhou stranu já se zeptám, jakým způsobem chcete teda prorazit na tom trhu, kde už je třeba Deloitte, kde je dalších x vyloženě renomovaných firm, které jsou zaměřeny na poradenství a právní poradenství pro firmy a korporáty. A to od těch malých až po ty opravdu korporáty. Já jsem v tomhle oboru GDPR delší dobu a samozřejmě sleduji, jak se to vyvíjí. V tuhle chvíli ještě nejvíce firm utrácí za školení, za vzdělávací semináře, protože ta informovanost je malá. Ta kampaň v podstatě ještě v médiích nějak nepropukla, objevuje se spousta věcí. Kdo je na LinkedIn, tak samozřejmě ví, že tam je hodně diskuzí o GDPR, ale všeobecně je ta informovanost velice malá. To pár firm začalo s implementací, začalo dělat analýzy, začalo dělat sběr dat a implementace. Ale je tam spousta firm, které jsou právníci, protože je to vlastně mezi právničinou a IT oborem. A tu následnou službu potom nechtějí poskytovat, to znamená toho data protection officera. Oni nemají ty lidi, kteří mají znalosti toho IT, nemají ty lidi, kteří by šli k tomu zákazníkovi, nejsou schopní jim poradit, jsou schopní z právního pohledu poradit, ale nejsou schopní potom dělat ten service management, tu správu incidentů, podporu. Takže to je ten, vlastně tady jsme našli tu díru na trhu a myslíme si, že tímhle s tím přístupem právě promotím customer care, kombinovaný s tím IT, porozumění tomu IT a těm principům zabezpečení dat, jsme schopni prorazit. A hlavně jedna pětina firm to ještě vůbec neřeší. Tak já ještě rychle. Máte nějakou představu o počtu klientů, který byste chtěli mít, protože jako tady to je do prvního průšvihu velkého, je to klasické řízení panikou a pak najednou to může začít, jako, ale třeba taky nemusí. Pro čistě onlineovou službu je ten počet, neříkám neomezený, ale může to být tisíce. Pro fyzickou návštěvu těch DPO, který budou chodit do firmy, je to samozřejmě vázané na to, kolik budeme mít těch Data Protection Officeů certifikovaných. Máme nasmluvaný nějaký freelancery, máme domluvu, takže máme v podstatě v tuto chvíli nějakých 5 až 10 lidí, kteří s náma chtějí pracovat, čekají, až se ten biznis rozjede. Ale my chceme 99% těch požadavků být schopni vyřešit online. Děkuji. Děkujeme, to byla tady Lucie Hlásenská, pan Petr Čapek, GDPR Support for All. Děkujeme za vaši prezentaci.